Vedle mě tady stojí jezdec SMS Střední Čechy Krištof Kouble, který suverénně vyhrál tuto první jízdu 125 a přiblížil se tak zase o další krok k letošnímu titulu mistra republiky v této třídě, protože průběžně vede. Takže jak jsi byl spokojený s touto první jízdou? Jo, jelo se mě dobře, teď je pěkně nachystaná. Sice jsem takový bolavý po kvalifikaci, protože v kvalifikaci jsem spadnul, ale všechno vyšlo a lepší už to být nemohlo. Krištofe, ty jsi tady ze začátku hned během těch prvních zatáček bojoval s polským reprezentantem Damianem Kojsem. Už to vypadalo, že se dostal v jednu chvíli před tebe, ale záhy jsi mu to hned vrátil. Ano, nemohl jsem zahálit, protože pak bych se za ním táhnul a těžce by se předjížděl. Takže bylo vidět, že jsi do toho hrál maximum začátku, pak jsi získal potřebný drobný náskok, zaslouženě se vyhrál. Ty díky svým výkonům letos jsi nominovaný za juniorskou reprezentaci do italského Arcori Trento, kde se jede vlastně mistrovství Evropy juniorů v listopadu. Takže, pardon, v říjnu to bude. Takže když tak nám pověz něco k přípravě na tento závod. Tak chystali jsme se celý léto, hodně jsme makali na fyzičce, aby jsme byli nachystaný na tady ten podzimní to, na tady tu podzimní jako sérii, protože to bude těžký. Ještě nás čekají vlastně jeden závod a pak ta Itálie. A cítím se dobře. S kým tam budeš reprezentovat Českou republiku a jaké máte ambice zhruba? No tak ambice jsme se ještě nedomluvali, ale jdu tam s Péťou Polákovým, s Danem Stehlíkem a s Krčem. Tak to bude si myslím velice dobré družstvo, vyrovnané. Uvidíme tedy, jaké ty ambice budou a budeme držet palce a tobě i v druhé rozjíždce dnešního dne. Díky za rozhovor. Díky, na shledanou.